Dobrý den, vítám vás při sledování dnešního videa. Dnes budu dělat recept, který jsem před lety dostala od jedné známé. A bude to vlastně mleté maso posazené na hlávkovém zelí. Já jsem si to zelí, a bude to pečené v troubě, já jsem si to zelí nakrájela od špičky na takové plátky. Toho jsem vás radši ušetřila. Takže od špičky na plátky, kolik chcete porcí. Dám si to na pečící papír a bude se to dělat v troubě. Tady mám mleté maso, může to být vepřové, může to být vepřové s hovězím, kdo jak má rád. A teď si to maso ochutím. Takže tam dám nadrobno pokrájenou cibuli. Přidám tam česnek. Na to kilo a půl masa mám tak jednu tu hlavičku, prolisovaný česnek. Teď to opepřím. Osolím. Přidám sladkou mletou papriku, takhle tam dám jednu malou lžičku, provencalské bylinky, taky malou lžičku a nakonec tam dám trochu majoránky, dám tam také lžičku. A ještě tam přidám trochu orestované cibulky. Kdo ji nemá, tak stačí ta obyčejná. Tak. A dám si to zase vymíchat do robota. Takže si ho zapnu. A až to bude vymíchané, tak budeme pokračovat. Tak, maso mám vymíchané a teď si uděláme to, co budeme dávat na to maso. Takže dám tam kečup, trochu kečupu do misky. Může se dát klidně rajský protlak. Já dám kečup, protože to budu natírat, takže aby se mi to líp udělalo. Teď se tam dá kopr. Mám sušený kopr. Samozřejmě, že je lepší kopr čerstvý, ale jelikož, jak už jsem říkala, já nezahradničím, protože prostě to neumím. Takže dám sušený. Teď tam přijde petrželka. Ten kopr je rozhodně lepší, čerstvý. Tak a přidám tam bílý jogurt. Tak půlku toho velkého bílého jogurtu. A všechno to důkladně promíchám. Ještě tam můžu přidat, takže asi tak 3/4. A ten kopr tam tak ještě přisypu trochu. Mám sterilovaný teda doma, ale otvírat skleničku kvůli jenom tady tomu, to se mi nechce. Protože co s tím zbytkem? Tak, to bychom měli připravený. Teď si nahřívám troubu na 180 stupňů. Vezmu si plech. Osolím si ty
to zelí, osolím ty plátky zelí. Teď ještě opepřím mírně. A to si vezmu tady pepř 4 barra. Takhle to mírně opepříme. Tak a teď z toho umíchaného masa udělám takové jako placičky. Které položím, já to budu dělat tady na lince, to mi půjde líp, které položím na to zelí. Ty placičky nemusí být silný, jde jenom o to prostě pokrýt to zelí. Takže takhle hezky, aby se mi to spojilo. Dám to na to zelí. Udělám ještě jednu, tamto si dodělám teda bez vás. A pak budeme pokračovat. Takže ještě tu jednu. Umyl si ruku, vypnu video, zastopnu ho a počkáme si na další krok. Tak, teď to tam pořádně takhle připlácnu. Aby to tam hezky drželo. Vezmu si tohle a tímto vlastně potřu. Tak a takhle to rozetřu po tom mase. Když děláte míň porcí, dá se to úplně v pohodě udělat v remosce. Ovšem mě by se tyhle ty 4 porce do remosky nevešly, proto to dělám teda v troubě. Takže takhle to rozetřeme. Ještě to tam přidám, co mi zbylo. Vůbec nevadí, když to mírně steče na to zelí. Tak a troubu mám nahřátou na 180 stupňů, tak teď to dám do trouby. A pec to budu 45 minut. Pak se, mezi tím si oloupu brambory, protože to bude s bramborama, a dám si uvařit brambory. Můžou se mu k tomu dát klidně pečené brambory, smažené brambory. Takže já jsem se rozhodla, že si udělám normální vařené brambory. Tak a oběd máme hotový. Tady jsem nám dala brambory, přidám k tomu to zelí s masem. Tak, to si odstraním.
Na brambory dám kousek másla. Posypu to petrželkou. A pokud chceme přílohu, může se k tomu dát rajče, okurka, kdo co chce, já to nechám jenom takhle s tím zelím. A máme oběd hotový. Takže já vám děkuju za zhlédnutí, děkuju za komentáře, za lajky, za odběry a těším se na příště.